Nejdůležitějším bodem dnešního zastupitelstva bylo schválení rozpočtu. Rozpočet byl schválen, což je velmi důležité. Akceptuje a akcentuje všechny stránky rozvoje Líšně, a to především v návaznosti možnosti získání dalších finančních prostředků z kraje, města a ze státu. Největší podpora jako tradičně je věnována školství a potom rozvoji a záchraně Orlovny. Mě osobně velmi těší, že rozpočet je vyvážený a pro obec to do budoucna znamená, že se nezadlužujeme. Já jsem přesvědčený o tom, že růst ekonomiky nepůjde do nekonečna, takže bych vytvářel nějaké rezervy pro budoucí období. Opakovaně vlastně proti plánu nenaplňujeme ty kapitálové výdaje, takže tady vidím určité rezervy a na ty velké projekty tam mi chybí podrobnější prostě zdůvodnění a diskuze, na co se ty prostředky opravdu by měly vynakládat. Já kdybych ten rozpočet jako takový měl strukturovat zcela podle sebe, tak bych si představoval, že mnohem víc peněz půjde do investic a míň peněz na údržbu obecního majetku. Když se podíváte do těch čísel, tak samozřejmě každý ten rozpočet vypadá jako schodkový, ale to je prostě dáno tím způsobem toho průběžného financování a přípravy projektu. To znamená, my už dnes víme, že z těch výdajů, které v tom rozpočtu jsou, se něco nevyčerpá. Některé projekty se nestihnou připravit, některé smlouvy se neuzavřou včas, nestihne se prostavět a tak dál. Je to zcela běžné. To znamená, jestli je ten rozpočet vyrovnaný nebo ne, uvidíme až na konci roku, ale dnes se to v podstatě říct nedá.